vysec jak hovado. 23 kg 70. Na jednu kuličku nefrty ty ovoce. Parádní chorvatský kapr, zdravé jak víno. Neskutečná radost. Nový osobák, budu mít co dělat, abych se překonal. Pár let to bude trvat, než se k tomu dostanu. Olej mazlík. Krásná zdravá ryba. Ježišmarja. Už ale nemůžu. Tak to pust. Jsem vyřízený. Svatý Petře, děkuju ti!